jsme o usnesení 16.4.2015 dotace a strategický plán. Tak, podle usnesení rady konstatuji tedy, že probíhají žádosti o dotace na opravy válečných vrtů a na pořízení auta na provoz pečovatelské služby. Žádost o strategické dokumenty vstoupila do realizační fáze a podle pravidel vlastně pro grantu je potřeba vysoutěžit dvě věci. Jednak vysoutěžit dodavatele plnění předmětu žádosti a jednak, protože nám pravidla této žádosti umožňují přijmout člověka na, bych to řekl přesně, koordinátora tedy, který má zase určité zadání v té žádosti, tak musíme podle pravidel této soutěže i tohoto člověka vysoutěžit, nemůžeme si ho vybrat, aby měl příslušné kvalifikační předpoklady. Takže v této věci já jsem nechal připravit, ale není to ještě připraveno, je to ve fázi, že někdo to teď zpracovává, návrh zadání na obě soutěže. Prosím. Každá zvlášť bude. Každá ze stran. Můžeme se dozvědět tady něco o harmonogramu a postupu, co nebude čerpaná do konce. Které to bude vysoutěžen člověk, který bude administrovat žádost, všechny kroky, bude vysoutěžen dodavatel. Tak předpokládám, že už máte představu o tom, jaké okruhy bude řešit, protože bez toho asi... V tuhle chvíli proběhly konzultace mezi vlastně lidmi, kteří se nějakým způsobem ze strany té firmy, která zajišťovala, protože jsme dotaci dostali, tak se snažím nějakým způsobem jaksi dekodovat ty některé limity, co ta soutěž, co ta, ten grant vlastně obsahuje, takže tuhle chvíli vám vlastně otázku neodpovím, ale v okamžiku, kdy budu mít nějakým způsobem zoponováno návrh zadání, tak to zašlo. Já bych nerada, abyste si mysleli, že se s vás snažím jako dotlačit do nějakého kuta, to vůbec ne, já směřuji tam. Že jsem se odpovědnou práce dozvěděla, že existuje ještě dotační projekt, který umožní financovat územní studie na veřejná prostranství. A je to, myslím, že zpěl, že to je, máte teďka s našem ministra státu sociálních věcí, to dopadne. Tato výzva, tuším číslo 9, byla, ne, číslo 9, měla původně skončit 31.3. letošního roku, stejně jako skončily žádosti, možnosti podávání žádosti o dotace na zpracování územních plánů a regulačních plánů, o kterých jsme se tady taky bavili. Bohužel zdá se, že jsme tu šanci v tomto směru promeškali, protože ministerstvo pro místní rozvoj už tuto dotaci dávat nebude. Bohužel. Mám tady takový dopis, který říká, že se prodlužuje termín na podávání žádosti o územní studie, ale pro územní plány a regulační plány už se tato aktivita neplánuje. A co navrhuje? Tak jsem chtěla právě, proto jsem se ptala, kam bude zaměřená ta dotace, na kterou jsme získali na strategické dokumenty. Protože bych se přikláněla k tomu, aby se to rozložilo, abychom mohli využít víc těch dotačních programů. Aby se to netříštilo, aby prostě jsme mohli vyčerpat na veřejná prostranství přes ministerstvo pro místní rozvoj. Tam je jediný rozdíl v tom, že příjemce dotace je obec rozšířenou působností. Myslím, že po účasti 10% potom participuje ta obec na té žádosti. Nicméně dá se i těchto 10% dočerpat z nějakého dalšího programu, takže v podstatě nás to nemusí stát žádného lidkům částky. Ale dá se tou dotací pořešit v podstatě jakékoliv veřejné prostranství na území obce. Myslím si, že je to záležitost, která by nás mohla hodně zajímat. Jenom technicky bych se zeptal, pokud stavit
dotaz měl, abych to pochopil, že je to určeno pro obce s rozšířenou působností, to je třeba říkat Černošice. Ano. Jak se to tady týká Lipčic? No, protože je to území Lipčic. Ano. A oni to, že by jsme mohli vstoupit jednání s Černošicem? Tak, třeba můžete se zeptat Rostok. Rostok je, to využili a takže se teda dovolili. Je to 31.3., takže oni mají za sebou už kompletní výběrové řízení na dodavatele těch zpracovatele té územní studie, tuším ještě Čísovice, to je také z toho Starý Západ. A je to proto, že obec rozšířenou působností, respektive odbor územního plánování, má zkušenosti se zpracováváním územních plánů a regulačních plánů i těch územních studií, tak potom ministerstvo směřuje jako příjemce do obce s rozšířenou působností a oni to celé administrují. Takže jako obec potom s tím nemá v podstatě žádné starosti, veškerá i soutěž jde za to obcí s rozšířenou působností. Mohla byste mi to poslat, všechno si to nepamatuju, ale kdybychom se na to podívali, já bych se to jednal. Tím teda jsem taky odpověděla na to, že bohužel, jak jsme se tady bavili o tom, že se bude zjišťovat, jestli se dá na pořízení nového územního plánu získat dotace, tak ministerstvo pro místní rozvoj asi roku, bohužel ta šance už nebude. Nevím, jestli jsou teda další jiné možnosti. Tak já vám přečtu návrh usnesení k danému bodu. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o dotacích a strategickém plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti zdržuje se nikdo.